tomto chovu vypadají zvířata asi nejzuboženěji. Slepice téměř bez peří, po těle otevřené rány. I zde leží mrtvé slepice, ty živé je oklovávají. Některá těla jsou relativně čerstvá, tato slepice tu visí evidentně už déle. 88% slepic u nás žije právě v klecových velkochovech. Jen 12% je z podestýlky a ani ne 0,5% z volných chovů. Oli, víš, na co jsou ty krabice? Co? No do nich, v nich odvezeme ty slepice z továrny. Děláš si srandu, tati? Nedělám, fakt. Tady dělej díry a Nadě může dát cenu. To se nám krásně voní. Oliko, ale drž to takhle. Mami, hele, jak se to láme. Tak, víš, proč se musí dělat ty díry? Proč se musí dělat ty díry, Oli? Aby měli vzduch. Aby měli vzduch, přesně tak. Tak, tady ještě. Nejsou to, mami, malý díry. Perfektní, ještě. Mami, teď dostaneme slepice. Chápeš to? Nestříhej si ty gati, Oli. A jak to, že je tady ten kohoutík, kohout vajíčka nedělá, ne? Tak, my na halu naskladňujeme v 16. týdnu slepičky, holky a v tom množství slepic se nám občas stane, že přehlídneme kohouta, který se nám na tu halu dostane spíše omylem. A je to takový, jakoby, úplně ne 100% kohout, ale něco napůl, jo, takový hybrid. Mami, mohli bychom si vzít toho kohouta. Musíš přemluvit tátu. Nepoklovené. Ne, určitě ne. Se zdá, že naříkají ty slepice. Ahoj, koutku. Asi tě natočím pro paní doktorku. Aby mi řekla, proč jsi takovej smutný a vůbec se nejíbeš. Kdyby se s tebou dalo mluvit, to bych ti hned řekl, že se nemusíš ničeho bát. Co vidíš? Ten velkochov. Ten, s kterým byl ten kohov. Myslíte si, že to stálo za to těch pár dní na svobodě? Jo. No, i když. Já si myslím, že jsme ho tím, že jsme ho vzali, zabili. Viděl jsem ji! Viděl jsem Kobelku! To je Saranče. Saranče? Ty, oni běhají, ty jsi nějaký smutný, Bory. Jo, líto.